Budete dneska na inauguraci pana prezidenta? Ano, jdu tam, ale bez radosti a bez pocitu svátečního okamžiku. Zdá se, že demonstrace v pondělí a ty, které probíhají dnes, ukazují, že větší části veřejnosti už to není lhostejné a že se ozývá, snad to povede k nějakému zlepšení toho stavu, který prožívám já nyní a mám z něj velké obavy.